Tak pojď. No. Silnice. Bude tam měkký nebo tvrdý I? No. Ježiště. Mají normále o Y. Taková je diference. Aha. Jsi připravená? Ano. Tak pojď. Hele, našel jsem online testy z českého jazyka, kde si vyzkoušíme, jak moc dobře studuješ česky a jestli jako se posouváš nebo ne. Hele, začneme v dnešním videu úplně jednoduše, třetí třída. Myslím si, že úplně v pohodě. Jsou tady jako různý minihry, jako je rozhodovačka, otázky, Pexeso, Tetris dokonce. Dneska si zahraješ super minihry. Já bych začal úplně něčím jednoduchým a to je Pexeso. Pexeso. Pexézo. Pexézo, jasně, tak začneme Pexézem a dáme třeba předměty oblečení. Tak jo, hele, je to tvoje, jak když prostě hraješ Pexézo s mámou, je to na tobě. Tričko. Tričko? Come no, così. To ne, ne, to není tričko. Ah, oh mio dio, avete le differenze. Mm. Papuce. Papuče. Papuče, no. Sono queste tipo le dobře, papuče. Dobře, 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 tak a co tam bude za obrázek pod tím? Cucargia cepice. Dobře, easy. Jasně, easy. Polo cosi, polo questo, easy. Polo košile, jasně, no, tak teď se ukáž. Zaštera. No. Dobrý. Dobře. Krása, Vítka. To seš ty, ne, to seš Vítka, ty. Vítka, jo, Vítka. Já nevím, co to je. Já taky ne. Jdeme na další a tentokrát to bude těžší, jo, hele, přituhujeme. Teniska. Žíny. Džíny. Džíny to, nej, to nejsou džíny. A, džíny. Hmm. OK. Kalotky. Kalotky. No. Kalotky. Beret. Jasně, easy. To je stejný. Kabelka. Come kabelka, non è questo. Kabelka, to si až srandu, ne? Těžký, co? Jinak, kdybyste chtěli pokračování, třeba pár dvě, kde by Sára šla třeba na nějakou čtvrtou, pátou, dokonce třeba i na druhý stupeň, tak dejte like na tohleto video, protože mě to extrémně baví. Bejt tady se Sárou, když vlastně se učí česky, je fakt občas sranda. Tak když nám to dejte vidět dolů do komentářů a kdo nemá na tomhle kanále odběr, tak ho dejte kopačka, ne, tohle není kopačka, tak kopačka, ale kopačka. Ne, že to budeš takhle střílet jen tak na random. Kabelka. Ne. Kabelka. No, kabelka. Ne. Fake. Jak fake, vím to já nebo ty? Tkanička. Že no, ty vůbec nevíš, co je? Co to je, já? Tkanička. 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 To je dobot. Já nevím. Dobot. No už jsi byl poslední, to už dáš. Čelenka. No. Jo. Chtěl by to někde, kdyby to i počítalo nějaký chyby, jo, prosím tě. Tak, hele, pojďme teďka s oblečením trošku dál. Pojďme na školní a kancelářské pomůcky. Ne, tak. Ne. To je poslední Pexeso, pak si dáme nějakou jinou hru, pojď. Hele, to je já úplně... Já nevím nic. Hmm? Já nevím ten... nic. Nekecej. Globus. A, globus. No, tak vidíš. Easy. No, tak to... já ti tady radím, prostě. Nůžky. Jo. Propiska. Propiska. No, to už jsi slyšela. Propiska. To... Ne, jaká propiska? To není propiska. Sešivivačka. Připínáček. Připínáček. Připínáček, já vím. No. Ženo, ty se vůbec nesnažíš. Ty se vůbec nesnažíš. Perfektní, perfektní. No, tak pojď, pade na pade máš takzvaně. Jak ve Fortuně. Drocka. Slož... No, dobrý, hele, tak... Tak jsi ale... A. Ženo, pohodě, tohle nešlo teda úplně podle plánu. Pojďme na další minihru, co ty na to? Jo. Hele, podle mě jako sranda by mohl být Tetris. No, jazyk, čá. Rozhodovačka? Ty chceš rozhodovačku. Měkké, tvrdé a, souhlásky. No, tak pojď. No. Silnice. Bude tam měkký nebo tvrdý I? No. Ježiště. Jinak. Jinak. Dobře, dobře, tak. Cizinec. Cizinec, já vím. Noviny. Dobře. Dobře. No, vidíš, kyslík. Kyslík I. Ne. Letiště, já vím. Letiště. Já vím. Lomčupísto. No, tak. Dobře. Pohodě. Krajina. Krajina a forca I. Dobře. Židle I. Tak to je jasný, ne? Židle. Dobře. Uši. Uši. Dobrý. Ty jsi normálně rodilá Češka? Ší, no. Šípy, no takhle, tak diváci. Hele, to jsou diváci, kteří koukají na tohle video. Dobře, dále se správně. Kdysi dávno. Řízek. Řízek. To můžeš vědět, jo, dobrý. Okej. Okejsta. Děkuji. Easy, čeň. Jakože už nechceš další. Prostě tak jednoduchý to je pro tebe. Dobře, no. Tak jo, v pohodě, okej. Já jsem Česka. Hele, co kdybych ti dal poslech slovíček? To si myslím, že může být fakt zábava. Musíš poslouchat a napsat jako to slovíčko. Barvy. Počkej, proč to je v ruštině, nebo co to je? Já nechci v ruštinu. Co to je? To mám špatný jazyk. Sakra, tak ono to není pro češtinu. To bylo jenom pro Rusko. Dobře, hele, rozřazovačka. A musíš
rozřadit, jestli to je ta otec nebo ten otec. I want to die. To už jako jdeme trošku do tuhýho a trošku jako myslím si, že... Co je, protože mi tak koukáš? To už je jako fakt jako velký skill test. Jak máš v GTAčku skill testy, tak tohle je takový český skill test. Tak můžeš na to, hele. Ta otec, ten otec, ten otec. Ten otec, správně. Odína, ta odína. Dávám Sáře věci jenom, který už se učila, takže tady nebudou žádný jako, já nevím, vyjmenovaný slova ještě a tak. Sára se spíš učí jako, aby se jako dorozuměla. A tak podle toho i vypadají tyhle ty dobře, dobře, tyhle ty cvičení, ty jo, všechno, jsme se minuli, dobře. Tak další, tak to ti jde, tak znova. Teď už tam máš i to už jako level 3. Prostě. No, to koze, neutro. Hmm. Já nevím to. Italština, ne to. Nemá. Nemám to. No tak pojď, tak vyzkoušej. Jinak já jsem tady takhle hezky schovaný za mikrofonem. Čau. Tento rajče, to neděle, ta neděle, to vidíme. Chleb, ten rajče. No, proč? Ne, je to špatně, já nevím jako proč, já nejsem učitel češtiny, prostě mě to jako takhle jako trošku nesedí. To rajče a ten chléb. Hele, zkus další, to je v pohodě. No. To je easy, to dáš. Easy, ne easy. Já ti věřím. Mléko, latte. Ten mléko. Ta mléko. Ta mléko. To mléko. To mléko. No. já ti nebudu radit. Já nevím. Kino, ta. Kino. Takino. Takino. Guarda in italiano cos'è takino. Se takino. Takino. Tak to je hrozný. No, tak takina to není. Ta stidiane, colazione è, secondo me, maschio. L'olio, neutro. La colazione, neutra. Io non lo capisco. Io ne rozumí, io ne vím. Ale jako skoro. Já si myslím, že musíme jít dál. Radši. Než mě tady Sára rozmlátí počítač. Střílečka. Tak pojď si zahrát střílečku. Hele, dáme si zase úplně jednoduchý, měkké, tvrdé souhlásky. Ale nevím, jak to funguje. Očkej, trojce. Či chápu, jenom tam, kde jako tvrdý i, tak Sára musí jako střílet. Game over. Game over. Tak počkej, tak znova. Ještě jednou. Dobře, dobře. Číbule. Ne, dobře, budeme, uklidni se, v pohodě, dobře, ta střílečka, ne, pohodě. Střílečky nejsou pro tebe, chápu. Tak, hele, máš tady před sebou takovej typický český diktát. Máš tady vyjmenovaný jednoduchý slova po B a musíš, hele, říct, jestli tady bude měkký nebo tvrdý I. Úplně jednoduchý. Tohle je takový klasický český test, co v češtině máš. Bizonská, bizonská, nepekla, bizoni, bizoni, noka. Když jsi měla bizonka s měkým, tak bizoní bude taky s měkým. Bila. Byla. Mají tuto I. Bizonek. Bivoj. Hello, vidí, tuto I. Je tuto I. Mají normále o Y. Taková je diferenca. Aha. Pozbíral, tedy do bínky s mínými na babíku. Tak pojď, zbytky odtud rozházel. Zbytky. Za to zlobí. No ty zlobíš, ty hodně zlobíš, tak diktát ti taky nepůjde. Italština ne existuje Y. Hele, máš tady prostě mluvený diktát, takže uvidíme, co napíšeš podle toho, co uslyšíš, jo? Úplně jednoduchý. Tady, tak si to pustíš. Víla Otylka chtěla uvařit houbovou polévku. Při hledání hříbku uslyšela pana učitele. Ten jí dal taky jednu houbu. Byla to houba na mazání tabule. Polévka byla pěkně odporná. Tak a teď dáš začít zapisovat. Víla Otylka chtěla uvařit houbovou polévku. Víla Otylka chtěla uvařit houbovou polévku. Uvařit. Houbovou polévku. Polévku, tak. Výborně, dobře, tak. Zatím to není správně. Tak pojď další, hele, v pohodě, první ses tak jen tak jako rozehřála, teď jdeme na ostro. Při hledání hříbků uslyšela pana učitele. No. Easy, ne? Jo, hele, dvě písmena máš správně. Podle mě tak seš úplně geniální. Kdybyste chtěli pokračování tady Sáry utrpení, tak dejte odběr a like. Sáry a můj Instagram máte v popisu, tak nám tam běžte dát follow. Ty bys měla jít ještě trénovat, protože příště se ještě vrhneš na čtvrtou třídu. Trénovat, jsem dobrá. Ale jo, tak jo, tak jo, tak jo. Dobrý, tak jo. No, dobrý, tak jo.